Dobrý den, milí diváci Cest k sobě. Setkáváme se tady opět společně a dneska proto, abychom se podívali na to, co můžeme očekávat od období vodnáře roku 2023. Po tom takovém pevném a zemském kozorohu, který nás výrazně sváděl k tomu, abychom upínali svoji pozornost k cílům, k ambicím a zabývali se tím, kým jsme a jak daleko a kam jsme to v životě dotáhli, to znamená po takové koncentraci na cíl, přichází vodnář, který má mnoho velmi odlišných aspektů. Vodnář je především znamením vzdušným a vzduch v našem těle reprezentuje naši mysl, naše myšlenky. Po celé období vodnáře se navíc nacházíme na ose se lvem, se lví energií, takže nás během období vodnáře čeká úplně k velvu. Navíc poměrně silný, protože v ty dny, kdy bude úplně k velvu, tak ta luna bude stát ve lvu 3 dny a ten úplně je tam v tom prostředním dnu. No, když se podíváte na ty astrologické jevy, tak nebývá to vždycky stejné. A ta luna stojí vždycky v tom daném znamení, v těch daných energiích, určitý počet dní. A někdy vychází ten nejsilnější den, ta nejsilnější hodina novoluní nebo úplňku na začátek toho období, někdy nakonec, někdy uprostřed. Letos všimla jsem si toho, a když jsem si toho všimla, byla jsem vedena k tomu si toho všimnout, že během toho lvího úplňku bude ta luna stát uprostřed, bude to zřejmě důležité, bude to mít nějaký význam. Myslím, že to bude výrazným způsobem zesilovat toho lva a jeho energie v době toho úplňku. Samozřejmě nejprve nás čeká ale začátek vodnářského období a také novoluní ve vodnáři, kde naopak ta luna bude právě stát v tom vodnáři, v tom vrcholku toho novoluní na samém začátku. Vodnář je vizionář. Řekla jsem, že ten vodnář, který je především vzdušným znamením a na ose se lvem, tedy se spojuje ještě se lvými aspekty, elementy, a to je oheň a země, ale především oheň, tak jasně ukazuje, že nám bude umožňovat určité uvolnění nebo osvobození. Takovou vnitřní přestavbu, možná dá se říct až revoluci, uvolnění tvůrčí energie. Vodnář není jenom vizionář, ale je to také bořič a buřič. A my víme, že celá Země, celý náš kvadrant, vlastně vstoupil do věku vodnáře, v kterém se teď budeme nacházet přes 2000 let. A my tedy prožíváme to období vodnáře ve věku vodnáře. Letos vlastně po třetí, protože poprvé jsme tím obdobím vodnářským ve věku vodnáře procházeli v roce 2020, kdy tam ještě ale bylo opravdu to vodnářské nasunutí, řekněme, velmi, velmi slabé, velmi jako na krajičku. Ono celý ten přechod do věku vodnáře, to je to dlouhé období, které se odvíjí od pohybu osy naší planety, tedy od precese, je ten přestup je dlouholetý, to se nestane ze dne na den a stále vlastně ten proces toho přechodu probíhá. To období vodnáře, to znamená tak, jak se nám střídají ta období během jednotlivého kalendářního roku, je v těch energiích výraznější, silnější. Ale dá se očekávat zcela logicky, že když procházíme obdobím vodnáře ve věku vodnáře, tak se určité vodnářské aspekty mohou výrazněji projevit. Můžeme je více cítit, více vnímat, a to zejména v sobě, na té interní, vnitřní úrovni. Stále jsme i v období vodnáře, v období malé smrti, která trvá od období štíra do období jarní rovnodennosti každý rok, ale to si mimořádně letos a loni mimořádně výrazná. Posiluje to tam i energie třináctky, kterou vytváří rok 2022 a 2023 v součtu 6 plus 7, 13. O tom jsme tady společně mluvili. To znamená, že všechny ty aspekty, všechny ty projevy, které můžeme vnímat skrze ty přítomné energie,
bychom měli vztahovat především na svůj vnitřní život, na svoje vnitřní nastavení, na svůj vnitřní stav, dalo by se říct. Vodnář je tedy vizionář, bořič a buřič. Je to energie, která nám umožňuje osvobození, vnitřní uvolnění, uvolnění naší tvůrčí energie. A to především v oblasti našich snů, představ a můžeme říct i plánů. Víme, že jsme vedeni k tomu, abychom v rámci nového paradigmatu, kterým vytváříme novou zemi, to znamená nového úhlu pohledu na sebe samé i na svět, se soustředěvali především na přítomný okamžik. Pokud ale některé období v roce je, to by se říct, velmi vhodné k tomu, abychom se zabývali svými plány, svými sny, svými možná dalo by se říct i touhami, tak je to právě období vodnáře. Ono nám totiž umožňuje hlouběji si uvědomit na touhy našeho srdce. A lev, který se nachází na té ose s vodnářem, nám k tomu navíc ukazuje možnost překonat své hranice, limity a strachy, protože lev dodává vždycky poměrně slušnou dávku odvahy. I když v tom období vodnáře ten lev je pouze odraženou energií, zejména v období toho úplňku, je tady, je přítomný. A můžeme ho vnímat sice v jiné úrovni, takové spodní hladině, oproti tomu klasickému lvímu období v létě, ale je tam, ten lev je prostě přítomen a toho vodnáře doplňuje. To znamená, že po tom období kozoroha, kdy jsme byli sami sebou tlačeni k tomu, abychom upínali pozornost ke svým cílům a zpracovali si to a stále si připomínali, jaký je rozdíl mezi cílem a záměrem, přichází období, kdy můžeme uvolnit svoji tvůrčí energii, uvědomit si svůj potenciál a oddat se určitému snění. Vůbec neuškodí, když tady v tom období vodnáře své sny můžeme i trošku nadhodnotit, nebo můžeme to trošku přehánět. Protože jsme-li si vědomi toho, co je a není možné, vůbec nevadí, když v rámci nějakých svých představ a snů, ale opravdu těch, které se vztahují k nám samotným, ne k vnějšímu světu a ostatním lidem, to je velmi důležité, když to trošku v uvozovkách přeženeme. No totiž dost často zjistíme, když si dovolíme to trošku přehnat, že to vlastně nepřeháníme, ale že tím přeháněním se dostáváme blíže k podstatě toho, po čem naše srdce touží. My jsme totiž velmi limitováni sami sebou. A právě letošní období vodnáře nám umožňuje a velmi silně nás vede k tomu, abychom zkoumali své hranice, bariéry a blokace, které vytváříme sami sobě svojí myslí. Abychom pracovali se svými zásadami, předsevzetími, s tím, co jsme sami sobě nastavili za pravidla. A abychom si klidně dovolili je porušovat. Dost často se setkáváme s tím, že sami sobě bráníme ve splnění snů a přání, protože by kroky, které nás k tomu vedou, byly v rozporu s našimi zásadami. S pravidly, která jsme nastavili sami sobě. Tohle já nikdy neudělám, takhle já to nikdy dělat nebudu. Nebo naopak, tohle já musím udělat, takhle já to vždycky musím dělat, takhle já to vždycky musím mít. Když si potom během rozhodování uvědomíme, že se rozhodujeme na základě těchto zásad, které jsme stanovili sami sobě, prostě si to pravdivě přiznáme, že nás to hodně ovlivňuje, to, jaké zásady jsme sobě vytvořili, tak si můžeme také uvědomit, že pokud jsme ty zásady, ty pravidla stanovili sobě my sami, jsme to také my, kdo je může zrušit. A nečeká nás za to žádná pohroma, ani trest, ani nepochopení. Možná zvenku. Možná se potom můžeme dočkat toho, že lidé kolem nás budou překvapení našimi kroky, našimi činy nebo našimi slovy.
a překvapení možná nepříjemně, protože když znají vaše zásady a vy se podle svých zásad pevně řídíte, potom lidé kolem vás se o vás mohou opírat a považují vás třeba za určitou jistotu svého života. Tím na vás nakládají také zodpovědnost za svůj život a vyhovuje jim to. Ono to je někdy docela úlevné si odložit zodpovědnost za svůj vlastní život na někoho jiného. Když svoje zásady porušíte a budete jednat najednou jinak, můžete se pro tyto lidi kolem vás stát nejistotou. Můžete se stát nestabilními. Pro ně, ne pro vás samotné, ale pro ně. A to se jim samozřejmě v první chvíli nemusí líbit, mohou s tím ostře nesouhlasit, mohou se tím cítit dokonce ohroženi. A potom podle toho také mohou jednat. Přesto je dobré, abychom se v tom období vodnáře, ale i kdykoliv jindy, ale to období vodnáře poskytuje energie, ve kterých to jde lépe, snáze, řekněme. Abychom se zabývali těmi hranicemi. Když se podíváme na to, která oblast našeho života neodpovídá našim představám, našim snům, našim touhám, možná i našim plánům, pak je dobré zamyslet se nad tím, a o tom myšlení to určitě v tom období vodnáře bude, protože, jak jsem říkala, vzduch je mysl, zamyslet se nad tím, jestli náhodou, tak jak náhody nejsou, si tam nevytváříme zeď, kterou považujeme za nezdolatelnou. Sami sebou. A mnohdy to tak skutečně je. Neznamená to, že musíme nutně tu zeď hned bořit. A někdy stačí opravdu uvědomit si, že tam ta zeď je, že se vytváříme hranice, limity, bariéry, překážky a už to uvědomění si toho, že to děláme, to znamená, že si přiznám, že si vytvářím hranice, které mě potom vlastně brzdí, brání v nějakém vývoji nebo dalším kroku, tak už jenom to uvědomění si toho, to přiznání si toho faktu přináší určitou úlevu, osvobození. Protože potom je možné udělat rozhodnutí, jestli to chci změnit. A pokud to změnit chci, tak to změnit mohu. Protože, jak jsem říkala, pokud jsem ty pravidla sama sobě nastavila já, pak jsem to také já, kdo je může změnit. A nebo taky úplně zrušit. Vyžaduje to ovšem určitou dávku odvahy, protože, jak jsem už před chvilkou uvedla, naše hranice, limity, bariéry, které sobě stanovujeme, určitá, řekněme, vnitřní pravidla, podle kterých žijeme a jednáme a rozhodujeme se, vnímají také lidé kolem nás. A změnit se pro to naše okolí v rámci svého jednání a vystupování dost často vyžaduje opravdu určitou dávku odvahy. Přesto si myslím, jsem přesvědčená o tom, že se vyplatí tady tu odvahu projevit a zkusit to. Minimálně to zkusit. Nebo minimálně se rozhodnout, že to chci zkusit. Ano, jak už jsem řekla, ta fáze toho rozhodnutí, toho vnitřního rozhodnutí, že něco chci ve svém životě změnit, je zásadní, velmi osvobozující. Když se teď podíváme na nějaké milníky, řekněme, toho období vodnářského letošního roku, tak prvním milníkem je 21. leden. 21. ledna budeme v energii novoluní ve vodnáři. Dalo by se říct, že tam se tedy ten vodnář opravdu plně rozběhne. Je to vlastně na samém začátku toho vodnářského období, tak jak to máme teď v posledních měsících docela často, že nám to dané období začíná, překrývá se velmi brzo už s novoluním, takže začíná s plnou silou. A tím poměrně zdatně ten vodnář, který se někdy proti tomu Kozorohovi v tom přelomu, Kozoroh vodnář prosazuje neobratně, řekněme to slovo, které mi tam jde, může letos projevit už velmi silně. Tak jak jsme letos, vlastně už loni, v rámci kalendářního roku loni, vnímali nástup Kozoroha poměrně brzo, tak se teď také poměrně ochotně vzdává vlády.
Vnímám tam v té kozoroží energii letos určitou vyčerpanost toho kozoroha samotného. Souvisí to pravděpodobně i s procesy, protože kozoroh je zemské znamení a hodně spojen se zemí a energií, tou hmotnou energií země samotné. Je země opravdu, která prochází mnoha náročnými procesy, tak je hodně, hodně vyčerpaná. I když ta energie se teď začíná zvedat, zvyšovat a určitě to půjde nahoru, tak zatím ještě tam pořád vnímám určitou zpomalenost, která se projevuje i v různých těch časových legráckách, které můžeme kolem sebe vnímat. Vodnář tedy nastoupí poměrně rychle a razantně toho 21. ledna s novoluním. Já tam další významné milníky teď momentálně v tuhle chvíli nevnímám. Nicméně je možné, co tam vnímám, když se tam podívám teď, je opravdu ten náskok velmi rychlý. Jako kdyby tam ten vodnářský vzduch fouknul velmi prudce. Vůbec bych se nedivila, kdyby tady v tom období přišla změna, která bude vnímatelná i meteorologicky v počasí, ať už prudkým ochlazením nebo nějakým zvýšeným foukáním vzduchu. No, myslím, že tam se opravdu ten vodnář může projevit velmi hmotně, velmi hmatatelně, i třeba v počasí, ale já nejsem meteorolog, tak nechci predikovat tady počasí, ale vůbec bych se nedivila, kdyby tam tahle energie se projevila i ve sférách velmi, velmi hmatatelných vlastně, i vizuálně vnímatelných. Úplně, jak jsem říkala, bude ve znamení lva, a to v neděli 5. února. A ten lev tam bude velmi silný, protože luna bude stát v tom lvu 3 dny a ten úplněk je tam ten prostřední den. Zejména v ty dny toho lvího úplňku myslím, že bude velmi dobré dělat rozhodnutí, jak obvykle ten úplněk není úplně vhodný pro nějaká zásadní třeba právní jednání, podpisy smluv a tak, to bych tam teda jako na tom bych, to asi bude stejné, ale ta vnitřní rozhodnutí, ono totiž ten lví úplněk i třeba ve fyzickém těle hodně akcentuje srdce, krevní oběh, taky krevní tlak. A ta otázka toho tlaku, to mi tam přijde už teď, když jsme od toho úplníku ještě docela jako kus cesty, jako velmi zajímavé slovo, velmi zajímavý aspekt. Tlak. To znamená, že v období toho lvího úplníku můžeme očekávat nárůst určitého vnitřního tlaku. Samozřejmě i v tom fyzickém těle by tam mohl růst ten tlak, tedy krevní tlak. Ale tady to vnímám spíš jako tlak mentální, který se projevuje vztekem. Kde ten, to překrytí té energie vodnáře, kterém jsme po celé to období, s tím lvím úplníkem, kdy ten lev tam přinese odvahu, může nasvěcovat, výraznějším způsobem odkrývat aspekty našeho života, kde jasně uvidíme, kdy jsme si právě sami sobě házeli klacky pod nohy, někdy z současného úhlu pohledu nesmyslnými opatřeními, která jsme nastavovali sami sobě, jsme sobě bránili v tvoření, v tvůrčím přístupu k vlastnímu životu. A to může u člověka, který na to, řekněme, není připraven, vzbudit vztek, vnitřní vztek, kdy se člověk prostě zlobí. Zlobí se sám na sebe, zlobí se na to, co mi tam jde, ztracený čas, promarněný čas, promarněné šance. To je to, co mi sem přichází. Takže ale když to víme, tak se na to můžeme připravit, můžeme s tím počítat a nemusíme se nechat zaskočit tím, že v tyhle ty dny v nás tyhle vnitřní vrstvy mohou nějakým způsobem víc zaznít. A můžeme sami na sebe tlačit v těchto aspektech. To znamená jasněji uvidět situace
z naší minulosti, které se případně překlápějí do přítomnosti, kdy se nám možná vrací nějaké možnosti nebo příležitosti, nebo se to může projevovat v těch aspektech vašeho života, kde, jak už jsem řekla, je určitá nespokojenost se současným stavem. A vám se tam může ukázat taková řada souvislých událostí, které jste si dost možná ani do dnešního dne nespojovali. Ale v tom úplňku si můžete více uvědomit, že spolu souvisí, protože ty dané události ve vašem životě spojuje rozhodnutí, které bylo vedeno stejným programem, stejným vzorcem myšlení, možná ovlivněno stejným strachem, stejnou pochybností nebo nějakým vnitřním dogmatem. Jo, to myslím, jde hodně. Bořit vnitřní dogmata. Já už jsem říkala, že vodnář je bořič a buřič. A když tuhle tu bořičskou energii, energii, která boří zdi a hranice, využijeme ve svém vnitřním prostoru, ve svém vnitru na to, abychom bořili vnitřní dogmata, svá vlastní dogmata, která vytváříme sami sobě přemýšlením a vnímáním sebe sama. Jak vnímáme sebe sama? Jaké jsou naše možnosti, schopnosti a jaká jsou naše omezení. A ten úplněk v tom lvu může přinést takové prozření. Já tam úplně jasně vidím, kdybych teď vzala do ruky tarot Eso mečů. To je takový ten velmi prudký, někdy až bolestný aha efekt, prudké uvědomění si souvislostí, které jsme do té doby nevnímali nebo si je neuvědomovali. Když to víme, že tuhle energii tam můžeme očekávat, že tam tahle situace může nastat, pak to můžeme vítat a můžeme si i přát, řekněme, tuhle vizi tam mít a uvidět ty souvislosti, které jsou nám třeba do současné doby ukryté v nás samých, protože si nedovolujeme se na ně podívat. To dovolení si. No, tady mi jde teď taková souvislost, to mi teď přichází velmi často. A nebude to taky poprvé, kdy to budu zmiňovat. Je velmi důležité, abychom si dovolili být zranitelní. Souvisí to s rozhodováním. Jestliže se v danou situaci chci rozhodnout, tak aby to bylo v můj prospěch, abych se rozhodovala, a aby to rozhodnutí přineslo skutečnou úlevu a osvobození, pak je potřeba, abych si dovolila rozhodnout se způsobem, který může v těch následujících krocích vést k tomu, že tam může nastat bolest. Kdy opravdu mohu svými rozhodnutími, svými kroky vytvořit situaci, která mě bude bolet, kdy se budu muset smířit s věcmi, které jsou nebo nejsou možné, a kdy vytvořím sama sobě situaci, která mě zraní. Ale zranění a bolest jsou energie, které k životu patří. My totiž skrze ně věci dokážeme hlouběji pochopit a také si uvědomit, že to jsou situace nebo stavy, které chceme změnit. Když si nedovolíme být zranitelní, pak v rámci našich rozhodnutí nepřijímáme všechny možnosti, protože sami sebe chráníme před možným zraněním. A zase tím pádem si vytvoříme vevnitř bariéry nebo hranice, které nám neumožní přijmout všechny možnosti, všechna řešení dané situace. No, když si představíte, že se rozhodujete během dne ve svém životě k něčemu, ať už je to takzvané malé rozhodnutí nebo velké rozhodnutí, tak váš život je kruh. A váš život vám nabízí možnosti v rámci celého kruhu. To znamená v úhlu 360 stupňů. Kruh představuje naprosté bezpečí a přitom nemá rohy, já se nemůže nic schovat. A kruh představuje také nekonečno, protože nemá začátek ani konec. Kruh představuje nekonečné možnosti vesmíru, jak se věci v našem životě mohou stát, jakým způsobem může být naše situace vyřešena. Když stojím uprostřed toho kruhu, ve chvíli, kdy se rozhoduju
a hledám řešení dané situace a omezím se pouze na to, co znám a co dokáže vymyslet můj rozum, tak věřte tomu, že ta výseč v tom kruhu, ten úhel, bude odpovídat maximálně tak 100-120 stupňům. Já tomhle říkám terapie kruhu, pracuju s tím na skupinových setkáních a tam krásně vidět, když se podíváme na to v rámci té terapie, jaký úhel nám náš rozum dovoluje, nebo v jakém úhlu nám náš rozum dovoluje najít řešení, když se opíráme pouze o rozum, o kognitivní rozum, o kognici, o to, co jsme se naučili. Ten rozum je v podstatě vytvořen naší inteligencí, ale také tím, co jsme v životě přečetli, viděli, slyšeli, co jsme se naučili. To všechno vytváří určité penzum na možností, v kterých jsme schopni najít řešení. A když bychom to vložili do toho kruhu, co je náš rozum schopen nám ukázat, jaké možnosti, tak opravdu i u velmi pokročilého a velmi tedy nasyceného rozumu je to maximálně kolem těch 120 stupňů. Kdybychom vzali všechny lidi na zemi, tak ten průměr bude jenom někde kolem 34 stupňů z těch 360. Je to velmi málo. Proč tam není víc, je celkem logické, protože i člověk velmi inteligentní, velmi vzdělaný, velmi sečtený se spoustou životních zkušeností si uvědomuje, že stále zbývá více toho, co neví, než je toho, co ví. A ten rozum je opravdu naplněn těmi vědomostmi. Zároveň obrovské množství, obrovský úhel, ten prázdný úhel v tom kruhu vytváří nebo je vytvářen možnostmi, které jsou mimo naší představivost. I mimo ten rozum, ale i mimo představivost intuitivní. Protože opravdu, a každý z nás to určitě už zažil, že se vám v životě vyřešily situace způsobem, který byste prostě nevymysleli. Když se potom zpětně na to podíváte, tak řeknete, no, tohle by mě v životě nenapadlo. Věci, které se staly nějakou souhrou okolností, my v tom potom můžeme někdy říct, že jako teda tam to byly takové náhody, jak se ty věci staly, a my víme, že náhoda skutečně neexistuje, existovat nemůže. Teda to rozhodně na tom, já si jako trvám, nemusíte klidně se mnou souhlasit. Takže ten kruh, když se vrátím zpátky, stojíte uprostřed svého kruhu, uprostřed svého života, který je tím kruhem v dané situaci. A děláte nějaké rozhodnutí, tak je potřeba, nebo je velmi dobré, je zdravé, je velmi nápomocné, když si dovolíte přijmout všechny možnosti toho života. I ty, které nevymyslíte, i které si neumíte představit, dokonce i ty, které považujete za nemožné. A to ale znamená, že obrovskou část toho kruhu, ten velký úhel, zabírají možnosti, které si v danou chvíli neumíte představit. A ty mohou zahrnovat i kroky a řešení, které mohou být zraňující. Protože budou znamenat vystoupení z komfortní zóny. Zase tohle všichni známe. Víme, co to je vystoupit z komfortní zóny. Všichni jsme to v životě zažili. A všichni taky víme, že když jsme tohle v životě udělali, že to nebylo úplně po dobrém. Že došlo k tomu vystoupení z komfortní zóny ve chvíli, kdy se ten život tak naskládal, kdy už to bylo nevyhnutelné. Někdy nás to doslova vystrčilo na mráz. Což upřímně řečeno dost často potřebujeme, abychom byli vystrčeni na mráz a trošku to s náma zatřepalo. No potom později pochopíme, že to bylo to nejlepší, co se nám mohlo stát, ale v danou chvíli to nebylo příjemné. Možná to bylo i bolestivé, bylo to zraňující. A teď zpátky teda k tomu rozhodnutí, které může být osvobozující, ale aby bylo skutečně tvůrčí, aby nám umožnilo ten život proměňovat způsobem, který je k našemu užitku. Záměrně neříkám dobru, ale užitku, protože ta představa dobrá je velmi subjektivní,
tak si potřebujeme dovolit všechny možnosti. A ty obnášejí, dalo by se říct, i tu možnost, že některé kroky budou bolestivé a zraňující. Takže to tady vnímám jako velmi důležité, vím, že to opakuju po několikáté, ale jde mi to sem prostě znova. Dovolme si být zranitelní. Ne zranění, ale zranitelný. Být zranitelný neznamená automaticky, že nutně budu zraněný. Ale dávám vesmíru tu možnost, aby se věci staly způsobem, který já nedokážu danou chvíli třeba vymyslet. Tam je ale důležité opravdu to vnitřní rozhodnutí, že to chci, že chci tu změnu, že přijímám tu možnost změny do svého života, ať se stane jakkoliv. Vodnář je tedy obdobím vzdušním. Vzduch je mysl a více než kdy jindy je velmi vhodné zaobírat se svojí myslí, svými myšlenkami, vnímat jejich sílu. A tady teď se dostanu k tématu kvantování. Já jsem naprosto mimo děk, ani jsem si to neuvědomila, v jednom svém videu nedávno zmínila, že kvantování na novou zemi nepatří. Já jsem si vůbec neuvědomila, že jsem to řekla. To tak jako splynulo ze rtů. A mnoho z vás se na mě potom obrátilo, jak to tedy je s tím kvantováním, proč na novou zemi nepatří. A jestli bych se k tomu mohla vyjádřit nějak víc, já ta svoje videa, jak tady na cestách, tak na svém kanálu neplánuju předem. Opravdu ta práce je vedená a co tam přijde nebo nepřijde, není úplně na mě. Ale vzhledem k tomu, že kvantování je práce s myslí a my se tady dneska zaobíráme prací s myslí, tak mi tady teď přijde opravdu možné to zmínit. Tak jak to tedy s tím kvantováním je? Já to možná trošku poopravím, ten svůj výrok. Není kvantování jako kvantování a řekla bych velmi opatrně s kvantováním. No totiž, když si tady vezmeme 100 lidí a každého z nich se zeptáme, co to je kvantování, tak budeme mít 100 různých odpovědí. Já se tím zabývám na svých seminářích, na skupinových setkáních. Vím, že to tak prostě je. Že vlastně pod tím pojmem kvantování si leckdo představuje lecos. A tak jsem si se zkusila nad tím zamyslet. A v podstatě mi z toho vyšlo už takové čtyři skupinky. Jo. Co vlastně může být tím, čemu říkáme kvantování. Když to řeknu velmi obecně, tak vlastně kvantování je práce s myslí, je to programování pomocí mysli. Ale teď je programování koho, kým nebo čeho, čím. Jo? A teď tam právě nastává velmi mnoho variant, protože možná se dá říct i bohužel, já to bohužel asi vypustím, ale je faktem, že velmi mnoho lidí využívá kvantování, které je ve skutečnosti manipulací, anebo takzvaným pácháním dobra. To jsou takové teda dva, tam jsou čtyři takové polohy toho kvantování. Takže jedna z těch poloh je manipulace. Byť domněle s dobrým záměrem. No to, ale jakmile je to manipulace, tak tam dobrý, světlý záměr v podstatě není nikdy. Pak je to páchání dobra. Potom je to v podstatě forma, kterou bychom mohli nazvat modlitbou nebo kontemplací, respektive modlitbou spojenou s kontemplací. I tak se může projevovat kvantování. A potom je to vlastně afirmace. Ta čtvrtá verze kvantování, řekněme, je afirmace. Tady já se z tohle, to, co tady teď říkám, není žádný oficiální třídění ani klasifikace. To je můj pohled. Klidně s tím můžete nesouhlasit, přidat si k tomu cokoliv svého. Já jsem se jenom pokusila ten termín nějakým způsobem definovat, aby to bylo uchopitelné v praktickém životě. Jak už jsem řekla, kvantování je tedy programování v podstatě pomocí mysli. To, co je možné z toho kvantování použít na nové zemi v rámci nového paradigmatu, je kvantování srdcem. Kdy v podstatě já programuju svoji myslí sebe samotnou, což je v podstatě práce s afirmací. Takže ten bod, kdy se nám to kvantování vlastně stává afirmováním, kdy programuji sebe samu
pomocí své mysli. Tady je totiž velmi důležité uvědomit si, že hodně lidí neustále kvantování v podstatě považuje za jakousi formu plnění přání. Vysílám přání je téměř nekonečné množství různých návodů, jak si správně přát, jak vyslat své přání, jak dostat od vesmíru to, co chci. A to je ono, chci. Ono totiž to chci, je potřeba dávat pozor na rozdíl mezi chci a potřebuji. Člověk, který se může pustit s čistým svědomím, řekněme, do kvantování, tak aby nebylo ani manipulací, ani páchání dobra, je člověk, který si je vědom rozdílu mezi chci a potřebuji. Sám sobě. Člověk, který dokáže rozlišit chtění a lpění ega od skutečných potřeb duše a srdce. A upřímně si řekněme, kdo z nás to je. Jakmile tohle nedokážeme sami v sobě oddělit a rozlišit, pak se vždycky pohybujeme na hraně toho, jestli když vysíláme dané přání, je skutečně přáním, které odpovídá potřebám a tužbám našeho srdce, anebo je to chtění ega. Ono, to, že je něco v nás chtění ega, není špatně. Ego je velmi důležitá součást nás a je potřeba mu rozumět, přijmout ho s láskou a vyslyšet i jeho chtění, neříkám mu vyhovět a ve všem mu dát to, co chce, ale vyslyšet ho ano. Totiž když vyslyšíte své ego, tak potom také lépe pochopíte a poznáte ten rozdíl mezi chci a potřebuji. Vesmír nám nedává to, co chceme, ale to, co potřebujeme. A když úpěnlivě trváme na něčem, co chceme, čili lpíme na tom, co chceme, pak to dostaneme, ale často ve formě, která se nám ve výsledku vůbec nelíbí. Opatrně na svá přání. Navíc, proč jsem tam dala tu manipulaci? Jo? Já se s určitým formou možná nebo mírou zděšení neustále narážím na celou řadu návodů, jak ovlivňovat myšlení druhých lidí. A upřímně si řekněme, ne, že by to nešlo. Ono to jde. Ale to je těžká manipulace. To jsou takové ty různé metody mluvení do spaní. Vizualizační techniky, kdy vlastně vstupujete v té vizualizaci k druhému člověku, něco mu šeptáte do ucha a tím ho přesvědčujete, aby vám zavolal. Nebo aby se něco k něčemu rozhodl. Aby něco cítil. A znovu říkám, ono to jde. Ale to je těžká manipulace. Tohle nikdy nelze dělat se světlým záměrem, protože tím ovlivňuju, vstupuju do energie druhého člověka, navíc bez jeho vědomého souhlasu nepochybně, a manipuluju jim. Hodně lidí si kvantování představuje tímhle způsobem. Páchání dobra, to je takové to zachráním celý svět, musím pomoci, protože to beze mě nezvládnou. Napouštění světlem, celé město teď napustím světlem. Celý náš dům, všem sousedům vyčistím byty a všem jim to napustím světlem. A co když o mě to vůbec nestojí? Co když potřebujou prožít si temnou chvilku, aby přišli na to, na co přijít mají? No. Takže tohle tam vnímám pořád jako to je něco, co prostě do nové země nepatří. Přesto to hodně lidí pořád dělá. A těch návodů je k dispozici spousta. Opatrně s tím. Tohle opravdu do nové země, do nového paradigmatu nepatří. Ale já vám to rozhodně nezakazuju. Pokud to chcete dělat, tak to klidně dělejte. Jenom si buďte vědomi toho, že tam ten záměr nemůže být nikdy světlý. Byť pracujete se světlem, ten záměr světlý není. Modlitba a kontemplace je už velmi blízko těm tužbám srdce, ale zase je potřeba oddělit to, za co nebo za koho vysílám danou modlitbu. Je naprosto v pořádku, když v rámci modlitby poskytujeme nebo žádáme o ochranu i pro své blízké.
Ale zase je potřeba vnímat hranici, která může být někdy velmi tenká, kdy si někdy vyprošujeme na vesmíru zásah do života našich blízkých, protože je milujeme, který ale nemusí být v souladu s plánem jejich duše. Je určitě pochopitelné, že si maminka přeje pro své děti, aby byly zdravé. Ale vymáhat si to kvantováním, kdy vlastně měním, objednávám si, řekněme, změnu programu pro život svého dítěte nebo partnera, kterého miluju, je opět forma manipulace. Byť je to určitě dobře a s láskou míněno a je to vedeno domněle pro dobro toho druhého, je to domněle, protože samozřejmě pro tu maminku je uklidňující a harmonizující, když to dítě je zdravé. Přesto někdy prostě duše toho dítěte potřebuje prožít tu nemoc. No. Tohle se nám samozřejmě jako maminkám těžko poslouchá, ale je to tak. To znamená, že tam vlastně, kde to kvantování zasahuje i třeba v rámci nebo v podobě té modlitby, případně kontemplace, kdy teda vysílám i přijímám, zasahuje do osudu druhých lidí, to znamená, kde se snažím pomocí toho programování ovlivnit osud někoho jiného, to podle mě, a s tím velmi souzním, i to vedení moje tak hovoří, to na novou zemi nepatří. To znamená, že vlastně pouze ten poslední čtvrtý bod, to znamená afirmace. Tam, kde kvantuju, programuju sebe samotnou a svůj život. Tam, kde vlastně pracuju s tím, jaký program vkládám do sebe samé, čemu věřím, čemu chci věřit, co chci ve svém životě změnit, kdy ta přání případně, protože tam, kde vlastně programuju sama sebe, třeba afirmacemi, a zároveň žádám o pomoc, podporu, ochranu a vedení své strážce, své průvodce, svoje silová zvířata, vesmír, Boha, jakkoliv to nazvete, tak tam už v podstatě jde o kvantování. A tady v té poslední rovině kvantování, toho programování, už se také dokážu podle mě nejlépe a nejvíc opřít o potřeby a touhy svého srdce. Kdy se soustředím na sebe, programuju sebe, vlastně odruším ty vnější vlivy a nesnažím se změnit svět kolem sebe, ale pouze sebe samotnou, pak také mnohem snadněji a lépe rozpoznám, co moje duše a moje srdce chtějí, jaká je tam ta potřeba. Když se tímhle způsobem zacílíte na sebe, tak se opravdu můžete dostat do té fáze, kdy se začne překrývat to, co chci, s tím, co potřebuju. Tam je ale opravdu velmi dobré vnímat i chtění ega, pracovat s tím, přijmout své ego i s tím vším, co chce. A hledat soulad. Protože to ego, to, co to ego chce, dost často není úplně mimo od potřeb té duše. Jenom to může být příliš omezující v možnostech, jakými se to dá naplnit, řekněme. No. Takže je dobré zkoumat i svoje ego a jeho chtění, případně klidně i lpění, a pokud prostě vaše nitro obsahuje něco, na čem lpíte, no tak na tom lpíte. Tak si to v klidu přiznejte a přijměte své lpění. Ono totiž, pokud cokoliv ze sebe chcete odstranit, tak bojem to nejde. Ani tím, že si to budete zakazovat, nebo se na sebe zlobit, že to tam máte. Vždycky to jde jenom formou přijetí. Tím, že to v sobě objevíte, přijmete to, smíříte se s tím, že to je vaše část, a případně, když se vám to nelíbí, se rozhodnete, to je zase to rozhodnutí, že to chcete změnit. Takže abych nějakým způsobem shrnula to kvantování, jo? Kvantování srdcem, tedy tam, kde vnímám sebe samotnou, svoje potřeby,
je tam taky velmi důležité sebepoznání, abych vlastně znala sebe samotnou, své přirozené nastavení, co je vlastně mojí přirozeností, jakým způsobem reaguju, jakým způsobem cítím, jaké je moje emoční tělo, moje reakce, jaké jsou moje možnosti v rámci vlastně mé přirozenosti, řekněme. A je tam také důležité smíření se s tím, co případně možné není, třeba v danou chvíli nebo vůbec. A ta vnitřní potřeba tam dává potom obrovskou sílu té myšlence, která je vyslaná třeba jako to přání nebo ten program, a ta změna potom může nastat. Takže kvantovat srdcem, opírat se o vnitřní potřebu, o sebepoznání, o sebehodnotu. To znamená, je tam velmi důležité, aby spolupracovalo srdce a solár. Z těchto míst potom vlastně vychází ta energie té, řekněme, toho zdravého kvantování, toho vlastně afirmování, toho programování sebe sama. A letošní vodnář, ale nejenom letošní, obecně vodnář, ta energie vodnářská je tomuhle velmi nakloněná. V první řadě ale po nás ten vodnář bude nepochybně chtít, abychom se podívali na svoje hranice, limity a omezení, která vytváříme sami sobě svojí myslí. Podíváme se na závěr ještě samozřejmě do karet. To jednak myslím, že jsem tam řekla všechno, co jsem chtěla říct. K tomu kvantování snažila jsem se to tak jako trošku dovysvětlit. Snad jsem se v tom moc nezamotala. Ono je tam toho hodně a tohle to je úplně ideální téma do skupiny, k diskuzi, kde by teď jste vy mohli říct svoje úhly pohledu, svoje názory, vznést svoje otázky a ono by se nám to krásně posouvalo. Proto je ta skupinová práce nezastupitelná, protože při ní přichází nejvíc nových informací. Tím, že ta práce, která je vedená, channeling, je řízený vnitřní potřebou člověka, který stojí proti vám. Takže když mi přijdete na ten seminář, na tu skupinovku a posloucháte a zeptáte se, kolikrát se nemusíte ptát ani nahlas, jo? Protože to vedení je řízeno vnitřní potřebou. Tam, i když určité třeba určitá setkání probíhají na stejné téma pořád dokola, tak přesto je to pokaždé jiné, protože se sejdou jiní lidé a ta vnitřní potřeba je jiná. A právě je tam možná ta diskuze, ta okamžitá diskuze, to znamená, když tam padnou nějaké informace, jako třeba tady teď jsem vedena k tomu to kvantování takhle trošku rozebrat. Pořád je to hodně zjednodušené, hodně po povrchu. Tak, jak říkám, teď mě tady strašně chybíte v té fyzické podobě, abyste se ptali, abyste k tomu řekli své, protože přes vaše dotazy a připomínky by mohly přijít další úhly pohledu skrze moje vedení a další informace. Jo, takhle to prostě funguje. Takže z toho, co jsem řekla, vezměte si z toho to, co s vámi rezonuje, to, co ne, tak klidně nechte být. Vůbec se mnou nemusíte nutně souhlasit. Já rozhodně nejsem někdo, kdo hlásá nějakou jedinou pravdu. Snažím se předávat to, co přichází, co nejsrozumitelněji. A vždycky ta moje práce je především založená na tom, aby přinesla klid, možnost najít klid, možnost harmonizovat svůj život. A pokud třeba i v mém povídání najdete něco, co vás rozčiluje, toto neposlouchejte. Protože to tam není v tu chvíli pro vás. A možná já nejsem ten, koho máte v tomhle tématu poslouchat. Kde jiná možnost, jo? A teď to platí obecně. Prostě kdykoliv, cokoliv čtete nebo posloucháte a rozčiluje vás to, nebo to ve vás vzbuzuje neklid nebo strach, tak to prostě možná jenom není pro vás. Jo? A to není vůbec ani dobře, ani špatně, to tak prostě je.
Takže nebojte se, když vám něco nesedí, to prostě vypnout a hledat třeba jinde. Jo, jsem to já nebo kdokoliv jiný. Nesetrvávejte, zase to jsou si, já už vím, proč to tady říkám, jo, ono to krásně souvisí s tím, co jsem říkala, to jsou taky ty naše zásady a hranice a bariéry, ty mentální mantinely, které si vytváříme, jo, že tohle přeci vždycky se mi líbilo, tohle mě vždycky bavilo. A pak někdy sami sebe včas neposlechneme, že už nás to nebaví a už nám to nic neříká. Poslechněte sebe, vždycky sebe, to, co s vámi souzní, to, u čeho vám je dobře. Tady první, co mi vylítlo, je slunce. Tak určitě období vodnáře je jako vstřícné i v tom, že přeci jenom v únoru už se nám to slunce viditelně vrací do života. Ten den už tam bude krásně o celou hodinu delší. To tady vnímám jako velmi důležité. Třeba pro mě osobně to je velmi důležité, že se ten den protáhne a možní to venkovní aktivity po více hodin denně. Nadspat do denního programu všechny aktivity, které je potřeba odžít venku, je někdy potom náročné. Takže to tady vnímám jako velmi důležité. I to přináší určitou úlevu, už v období toho vodnáře, dny se prodlužují, slunce přibývá, ale hlavně je to ta energie. Jak jsem říkala, po tom poměrně náročném, takovém utaženém kozorožím období, ten vodnář přináší uvolnění energie. A slunce v nás je samozřejmě solár, takže, jak jsem říkala, práce s afirmací, práce s myslí, vnímat, kde si svoji vlastní myslí vlastně škodíme, kde si něco omezujeme nebo zakazujeme, nedokážeme si něco dovolit, kdy nám to potom ten solár oslabuje v rámci naší sebehodnoty, našeho sebeurčení. Protože tam potom také vyrůstá ta odvaha k tomu, abychom dělali patřičné kroky v rámci své seberealizace a projevení té tvůrčí energie. Jejíž nárůst už v tom období vodnáře začneme vnímat. Takže to je slunce, které nám sem přišlo jako první z karet. A ve spod máme svět. Takže tady je zase možné pracovat s určitými cykly. Tady zase mi jde hlavně teda slovo vycyklit. Takže nebojíme se vycyklit z dogmat, vnitřních dogmat, z určitých zajetých kolejí. Tady mi jde, nebojíme se opouštět zajeté koleje ve svém životě. I zejména v rámci přemýšlení, jak přemýšlíme. Tak ještě jedna karta bude. A to je ono, uvolnění, osvobození, princezna pohárů. Je to zejména emoční uvolnění, emoční osvobození, uvolnění energie, ale je to ve spojitosti s hlubokou vnitřní pravdivostí. Přiznat si o sobě absolutní pravdu, protože ta osvobozuje. Ta potom umožňuje dělat ta osvobozující rozhodnutí. Takže uvolnit se. Nebát se uvolnit se v tom životě. Dopřát si volnost. Dopřát sami sobě volnost. Tak jo, takže to byly tři karty na závěr. Myslím, že jsem předala dnes všechno, k čemu jsem byla vedena předat. A přeji vám všem zajímavou práci s vlastní myslí. Soustředění se na vlastní volnost a osvobození se a někdy brzy zase naschledanou.